Pane trenére, první 3 body ve skupině, jak těžká cesta byla k ním dnes a tady v Nice? No, musím říct, že po první poločase jsem si říkal, že bude strašně těžká a daleká. Nicméně jsem rád, že to mužstvo dokázalo reagovat. Reagovali jsme my, trenéři, tím, že jsme vlastně prostřídali, změnili jsme rozestavení. Myslím si, že klíčovou postavou byl dneska Filip Guen, který vlastně nás podržel za toho stavu 1-0, kde soupeř měl vlastně i druhý poločas, i první, tak tam měl nějaký dvě, tři šance. A to bylo vlastně základní stavební kámen pro to, aby jsme to mohli ten druhý poločas otočit. A myslím si, že ten druhý poločas náš výkon gradoval, šel nahoru. Pak jak jsme dali na 1-1, tak si myslím, že už jsme byli lepším mužstvem a prokázali jsme to v tom závěru utkání. Jsem rád, že se trefili. Konečně jsme nevěděli, kdo kopnout standardku, tak tomu šel Petr Ryberg a konečně to trefil někdo, takže jsou to super. Prostě super 3 body a moc jich ceníme a ceníme si toho vítězství, že je otočený a doufám, že nás to nakopne vlastně v dalších zápasech psychicky. Od někoho z hráčů tady zaznělo, že fotbal nemá logiku, protože s tím musíme souhlasit, ty 3 body rozhodně nebyly po nejlepším výkonu ve skupině. Ano, souhlasím. Naopak vlastně první poločas jednoznačně nejhorší výkon ve skupině a navázali jsme vlastně jenom na tu herní bídu, co jsme hráli vlastně v neděli s Bohemkou. Ale zase o to víc jakoby si cením toho, že to mužstvo na to reagovalo vlastně, jo? Že se z toho dostalo, z toho bahna a jak říkám, tohle to nám může jedině pomoct. Celá vaše pravá strana se prosadila jak Petr Ryberg, tak také Michal Tomič, tak a v tom druhém poločase byla to ta silnější strana z vaší strany? Tak první poločas jsme to spíš jakoby hráli po levé straně, ta pravá strana nám právě nefungovala. I vlastně Míša Tomič tam ztratil vlastně některé jednoduché balony s Brandym a myslím si, že to ani nebylo tím, že by nám fungovala líp pravá strana, ale ať už Siňavský nebo Michal Tomič, anebo jakoby z pozice stopera Petr Ryberg, tak vlastně ty individuální jejich výkony byly celkem kvalitní, takže hlavně třeba Michalův výkon se v druhý poločas zlepšil, hlavně po tom gólu, to prostě dodalo sebevědomí a pak bylo těžké proti němu hrát, protože vím, že pokud on má prostě hlavu v pořádku, tak opravdu dokáže podávat výborný výkony. A tohleto, chtělo by to, aby si to pamatoval vlastně do toho, že takhle prostě nastavený musí jít od začátku do toho zápasu a že ta nervozita vlastně není na místě. Ještě bych se vrátil k hodnocení Filipa Nguyena, který nezažíval úplně nejlepší dny, tak tohle je asi nejlepší možná odpověď, takový vík. Myslím si, že mu pomohlo. Včera jsme měli takovou rozmluvu před týmem a měli jsme nějaké věci, které nechci moc, jakoby, to, protože to je jako jenom mezi tím týmem a myslím si, že já jsem to viděl tak, že Filip vlastně nám minulou sezonu strašně pomohl, vlastně spoustu odchytal dobrých zápasů a když si to vlastně vyhodnotíte, tak proto i to rozhodnutí bylo poslat ho znova do branky, že on měl chytat. Jakoby u toho golmana si myslím, že je to vyloženě jenom hlava. A myslím, že tam došlo i k nějaký podpoře vlastně celého týmu, trenéru a všech vlastně, že prostě toho Fildu dáme znova do brány a podpořit ho vlastně tím, tou důvěrou vlastně, že tam je v té bráně. A myslím si, že dneska to beze zbytku splnila, dokázal vlastně, že on umí chytat a že opravdu to je jenom o tom, že u toho golmana prostě ta hlava je strašně důležitá, ta psychika a dneska jsem rád, že to takhle dopadlo a doufám, že se zase i on, tak jako muž to odrazí k lepším zítřkům.